bylo těžké, vzhledem k tomu, co máte za sebou, najít motivaci hrát za Bčko druhou ligu dneska? Já myslím, že nebylo. Bude to možná znít třeba sobecké, ale pokud to máte nějakým svým stylem urovnání sobě, tak ta motivace je vždycky v tom sportu. Takže pro mě to nebylo vůbec nic složitého. Já jsem to bral prostě soutěžní zápas, který jsem dlouho nehrál. V přípravě jsem odehrál maximálně poločas, takže já jsem se právě těšil na ten zápas a jsem rád, že jsem mohl nastoupit dneska. Samozřejmě, no, tak jako možná jsme k tomu vítězství měli blíž než Prostějov, jo. Neměli jsme úplně přímo nějaký 100% příležitost nebo takhle, ale asi jsme tam víc hrozili, ale ve výsledku asi, když se dneska počítá nějaký to XG, tak asi zasloužená remíza. Pan Pelíšek. Tak informace, tak komunikace s hlavním trenérem Janotkou, že se prostě nějak takhle rozhodl, jo, jet tady tou cestou a samozřejmě já jsem to musel akceptovat a popasovat se s tím. Byl to pro vás velký show, nebo už jste naznačoval ta příprava, když jste zmínil, že jste tam moc nechal? Upřímně jsem to nečekal, no, samozřejmě asi nějaké otázky. Jsem si sám sobě vkladl po vlastně generálce v Polsku, kde jsem nastoupil jenom na 20 minut, jo, takže už tam jako v mojí hlavě byly nějaké otazníky, jako jaká je situace kolem mě a pak už jenom jsem se to dozvěděl vlastně v týmu, v týdnu tu situaci a už to bylo jenom, jak já k tomu přistoupím, jo, nebo jakým stylem se s ním popasu a tady to samozřejmě pro mě to byl šok, ale jak jsem já i zmiňoval na sociálních sítích, něco končí, něco dobrý, začíná zase všechno špatný je pro něco dobrý. Zmínil jste už to, že vlastně ten degraduje hrát druhou ligu, ale co máte v plánu dál? Zůstat tady třeba v té druhé lize nebo ještě někde zkusit nějakou nejvyšší? Tak těžký plánovat ve fotbale. Ve fotbale se nedá plánovat nic, protože pak přijde nějaký den a ten život v fotbale se vám otočí ze dne na den o 180 stupňů. Jo, ale samozřejmě je možnost, že tady zůstanu v Sigmě a budu korigovat v tom Bčku a nebo prostě se mi třeba otevřou nějaký vrata někde v České lize, třeba v jedničce nebo třeba někde v cizině nebo takhle. Samozřejmě je to všechno po konzultaci s trenérem B týmu a s vedením a i tohle možný.